Tak zahajujeme náš obvyklý vandr. Co? Jo, Matěj kameruje. Matěj kameruje. No. A kde se jinde zahajuje vandr? V restauraci. Já jsem tak šťastný. Ještě Cínera nevidím, musím počkat. Dobrý, už si se to ostřel. Ne, buldočka nebude. Buldoček, ten je naopak, teď tady byl před chvíli pěkný. Tak takhle to vypadá ráno v lese. A Cíner už neleží, někde chodí. Koste ten ještě leží. Viděl ten hajá. Kadec stává. Píťoš vaří. Tak malá přestávka v lese, některé mi vedrou. Trochu jsme bloudili. Stůl bych si vyfotil a udělám ho doma, tyhle. Jo. Mám rozpad takové podobné. Vždycky nám říkají, že nikde nechodíme, že jenom sedíme v hospodě. Tak se podívejte, kam už, kde to jsme. Standa kameruje zase. Kde to jsme. Kdo to nezná, tak ať si tam vyleze. Standa Matějka. Ne, pro TV Vandr 2012. Pojďme tam. Někteří filmují, fotí. Já mám taky. Myslíš, že vydržím dlouho? Máte tam říct prostý slovo, prdel. Lásky vzešly, až se milostí k sobě vroucí, změnivše se v jiskry a snoucí. Bloudící, co milenci sešli, a úplné lůny krásná tvář. A všechny se jí tam vešly. Tak bledě jasná, jasně bledá, jak milence milenka hledá, ve růžovou splanula zář. Jak na bezdězu se mrdá. Jak má ty hnědý Na zuby vodách od toho obrazy své flinta. zřela a sama sobě láskou mřela. Dál blištil bledý dvorů stín, jež k sobě šli vždy blíž a blíž, jak v obětí by níž a níž. A liš. Hinku. Se vynuli v soumraku klín. Až posléze šerem v jedno splynou, s nimi se stromy k stromům vinou, nejsnáze stíní šerohor. A bříza k horu, k bříze hor, bor teda, se kloní. Tohle vůbec neznám tyhle sloky. Za vlnou potokem spěchá, přeplnou včas lásky láskou každý tvor. A tady furt není Hiléme venku. Protože máš jenom předmluvu, ty. Máš jenom jednu stránku. Vydržať.
Vydržet. Počkej. Vydržet, teď se to moment, musíte to doostřit. Jo? Víš co, bylo hezký, Dobrý, děkuji. Tak po mnoha krocích a kilometrech jsme dorazili do další hospody. Tam máš komentář. No, a už tam zase seděj. Jaká je tam držková? Tam to čtu, můžeš to vyfotit. Ty vago. To můžeš do toho, ale do toho můžeš i fotit. Teď si nedávej. Malé panoramata z restaurace, aby bylo vidět, tak jsme si tady pěkně seděli a toho bandru užívali. Anglicky se to řekne, that is unbelievable. Asi nezajímavý, protože to je takový nějaký zamlžený, hnusný, ale výhled krásný. A tady turisti běžejí nahoru na Hrádku. Tak nafotil jsem to, schválně si to pozná. Matěj, co ty jíš na cholesterol? Co? Jaký prevíc jíš na cholesterol? Tak jsem jí pozdravil. Já ho teď nejím. A jaký jsi je? No, nevím. Ty jsi vysadila? Já jsem vysadil, abych tam potřeboval ze stojí. Kdo jsem nakupoval. Ne, už mám objednaný, vyšetřený fikem, tak se tam dojdu do... Takže jsme na dalším stanovišti, tady už některý schrápou, některý se chystají do hospody. Jawohl! Schlafen? Wir gehen schlafen zusammen. To budeš ráno vzhůru brzo. Morgen werde ich schlafen. Ja. Keine hospoda. Das ist zu viel für mich. Už nejdeš do hospoda. Vybral jsem si takový blbej místo, mám kopeček, ty vole pod páty. To je dobře, ne? To je možná dobře, ale to nezvyklý. Dorazili jsme na náměstí Běla pod Bezdězem. No dobrý člověče.
To mě potěšilo. Já bych řekl, že si tu prdel, no krásně umej. Taky no, člověk by se chtěl uklouznout, tak bys nenabol. To právě zasunou. No zasunou tam, udělat výplát. Jako blízký. Ličky umí to. Tak jsme se dostavili do poslední restaurace v Mnichově Hradišti. Krása to bude. Bam. Kuk. A už nám nesou to správnou pochutinu. Jeden musí mít jiný pivo samozřejmě.